Tak dobrý den. My jsme do toho utkání vstoupili dobře, těch prvních 20-30 minut. Si myslím, že to bylo zajímavé, dobře jsme otáčeli hru, měli jsme tam nějaké možnosti, hlava od Kozáka, pak tam byla zblokovaná střela Jurošky, Paťa Blahut, kdyby mu tam nezůstal balon pod nohou, tak tam mohl být sám, mohla být asi největší šance z úhlu. Pak jsme udělali trošku nějaké chyby v rozehrávce a dostali jsme soupeře do hry. Trochu to polevilo, my jsme si řekli v poločase za stavu 0-0, že chceme být trpěliví, že nějaká příležitost tam se určitě objeví a že máme být ale hlavně zodpovědní dozadu a pořád vycházet z toho, aby jsme hráli na nulu. Nakonec se to povedlo, že ten Jix tam dal gól a pak už jsme to dobránili. Myslím si, že velkou pochvalu zaslouží celá obrana, brankář i šestky před ním, že to tam odskákali souboje, odrazy v tom tlaku na konci. Jenom je škoda, že jsme tam měli nějaké breaky do otevřené obrany, ale už někdy nebyla síla nebo přesnost, aby jsme se dostali do volna třeba do nějakého úniku. Nakonec vlastně ještě Kuba Křišťan tam měl z úhlu takovou velkou šanci, že to mohl potvrdit ten výsledek a jsme rádi za vítězství. Jako vítězství, tak první gol, tak je to velká úleva pro vaši práci pro vás. Samozřejmě, protože už to bylo nepříjemné, že jsme ne, že bychom tři zápasy nevyhráli, ale že jsme prostě neuměli dát gola a v podstatě bych řekl, že z těch čtyřech kol jsme třikrát uhráli nulu, což je dozadu velmi dobré. Úlet byl trošičku v té Boleslavě, ale tam to bylo specifické, že prostě jsme udělali hloupou chybu a pak gol do šatny ze šatny, tam to byl těžký zápas, všecko hralo proti nám, ale ty ostatní tři zápasy byly dozadu si myslím solidní. Ale prostě dopředu tam bylo málo těch situací a nebyli schopni jsme, nebo když jsme si je vytvořili, nebyli jsme schopni je proměnit, takže jsme samozřejmě rádi, že to konečně dneska vyšlo. Jste třeba i rád, nemusíte být rád za to, jestli to dneska dohráli, protože jste vůbec nemuseli domáci nějakého tlaku třeba zkrátit. Tak jak už jsem říkal v tom hodnocení, že obrovskou pochvalu zaslouží brankář Hečis, který do toho chodil, pomohl té řadě i šestka Suk, potom když tam šel, vyhrál nějaké hlavy stopeři, no to odskákali, odrazy jsme měli. Jo, pak jsme místa mají podrželi dobře balon nahoře, takže jsme to dohráli velice dobře.